Sny jsou zážitky duchovní bytosti, která dočasně opustila svoje hmotné tělo. S tělem je však pevně spojena stříbrnou šňůrou. Jedná se o zákonitý, Bohem stanovený proces, takže tělo nemůže být obsazeno a k ránu se duchovní bytost vrací zpět. Dětské sny se liší od snů dospělých a také embryo v těle matky má již svoje sny. Podobají se snům matčiným. Hodnota a obsah snů závisí na duchovním stupni snícího. Velmi důležité sny jsou ty, které vycházejí z popudu probuzené boží jiskry duchovní bytosti. Denní vědomí je zatíženo různými prožitky, citovými vzruchy a tělesnými impulzy. Jednotlivé části těla musí proto být v noci zbaveny myšlenkového kalu i tělesného odpadu, aby došlo po probuzení opět k nerušené činnosti. Pročišťování se týká těla éterického, astrálního i mentálního, také nervových drah a krevního oběhu. V pročišťovací fázi působí sny jako uvolňující ventily, odchází jimi vnitřní napětí i nepříznivá energie myšlenek, slov a skutků. K ránu pak pročištěné éterické tělo vyzařuje harmonii do těla fyzického, takže se po probuzení cítíme svěží a plní zdraví. Člověk na vyšším duchovním stupni přestupuje v oblasti denního vědomí božské zákonitosti v menším rozsahu, takže jeho fáze pročišťování je kratší a méně náročná. Po pročištění se oddělí bytost, tedy její astrální a mentální tělo, a v doprovodu duchovního průvodce stoupá do nadzemských sfér. Do jaké sféry se dostane, určuje její duchovní vývoj i způsob usnutí. O tom jsme již povídali v našich videích Význam očistné fáze pro kvalitu spánku a vitalitu, jak správně usínat, cvičení na zvládnutí strachu a stresu, probuzení síly vlastního ducha, léčebná koncentrace, cvičení proti depresi a léčivé kvadrantní dýchání. V nadzemské sféře bytost dostává vysvětlení na své případné otázky. Setkává se tu se zemřelými příbuznými, přáteli i vyššími duchovními bytostmi. Dostává rady, jak řešit životní problémy a jak pokračovat na cestě svého vnitřního růstu. Rady se pak vracejí znovu a znovu do denního vědomí, až je schopná rady pochopit a splnit. Mluvíme o několika typech snů. Jsou to sny kárající. Používané symboly mají člověka upozornit na jeho nesprávná životní rozhodnutí.
Symboly ve snech jsou určeny pouze konkrétnímu člověku. A pokud je není schopen pochopit, pomáhá mu jeho boží jiskra a duchovní průvodce v denním vědomí náhlým pochopením. Nebo jeho duchovní průvodce zařídí setkání s člověkem, který mu pomůže význam snu pochopit. Další sny jsou sny varovné. Představují upozornění duchovního průvodce na nepříznivou událost. Často je ve snu naznačeno, jak se této krizové situaci vyhnout. Snové tušení si potom člověk přenáší do bdělého vědomí jako jakési nejasné očekávání přicházejících událostí. Toto očekávání dostal od duchovního průvodce nebo od odtělených rodinných příslušníků, takzvaných zemřelých rodinných příslušníků nebo přátelů, pokud dosáhli odpovídající, tedy vyšší nadzemské vývojové sféry, která jim takovou činnost dovolí. Jeden a tentýž sen může mít zcela odlišný význam u dvou různých lidí, protože každý jsme zcela specifická individualita.